Posloucháte báseň na každý den. 7. dubna 1770 se narodil anglický romantický básník William Wordsworth. Obě básně přeložil Václav Zdeněk Jaroslav Pinkava. William Wordsworth Oda záblesky nesmrtelnosti ze vzpomínek na rané dětství V těch dobách louka, háj, potůček ten Zem, ba i vše běžné na pohled V mých očích jen Nesluhá v nebe osvícený vzlet Vznešenost čisto jako sen Už není svět, jak dříve bývával ať pátrám zrak se pne za noci dne co dřív jsem viděl neschledávám dál Ač duha je tu zpět a růže krásný květ a luny zářná moc oblížející čisté nebe všat vody v nich hvězdná noc v nich nádhera a lat slunce pak zrodem vznešenosti zas před svým i kdybych procestoval svět, že se z něj vytratil té slávy jas. Šel jsem sám jako obláček, narcisy. Šel jsem sám jako obláček přes dolin kopců kulisu, když natrefil jsem na hlouček družinu zlatých narcisů. U jezera pod stromovým chvíli se tancem čechravým. Dál vedle jako hvězdičky jich střpitem mléčná dráha je, táhli se cestou bez konce, co zátoky kraj lemuje. Na deset tisíc dodály hlavami k tanci kývali. Vlnky se k tanci měly též, však odleskem byl jejich střpit. Básníku zajásej a běž, k té družině se veselit. Hleděl jsem dál, a netušil, jak obohacen vším jsem byl. Často, když na pohovce dnes se v duchu toulám, rozímám, rozsvítí vnitřní zrak můj kdes, uvnitř jsem oblažen být sám. Srdce se kochá, splní si, přání zastančit s narcisy. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google podcastech, na stránce České podcasty nebo Audiolibrix. Pokud chcete pravidelně dostávat můj novinkový romantický týden, všechny informace najdete na webu www.rogner.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.